Zedník, podlahář, montér suchých staveb nebo třeba elektromechanik. Šikovní řemeslníci a technici jsou na trhu práce žádaní neustále. Řada z nich se na svoji budoucnost může kvalitně připravit už během středoškolského studia. Střední škola Polytechnická v Brně na Jílové ulici jim k přípravě poskytuje skvělé zázemí. Kvalitní vzdělání, jistota práce a dobré finanční ohodnocení – to jsou pilíře, na kterých škola staví. Studenti si mohou vybrat celkem z 12 oborů. 3 z nich jsou zakončeny maturitní zkouškou, 8 oborů je učebních a 1 nástavbový. Všechny učební obory mohou navíc studenti zvolit i ve zkrácené formě. Škola ale zdaleka nezahrnuje jen teorii ve školních lavicích. Právě naopak. Studenti si zkouší svoje znalosti rovnou v terénu a firmami jsou vyhledáváni už během studia. Zakázky byly takhle všude, že jsme nedělali třeba na dílnách. Teď vlastně přímo děláme dřevěné lamely, jakože klademe na připravený podklad. Teď právě děláme instalační příčky ve firmě, v kancelářích na Lesné v Brně. A vlastně měli jsme už možnost se vlastně 3 roky připravovat tak nějak na dílnách nebo někteří i na individuálních praxích ve firmách různých. K výuce všech oborů v prostorách Jílové škola poskytuje moderní vybavení. Nové dílny, laboratoře i techniku. Učitelé na Jílové jsou odborníky přímo z praxe a se studenty si vzájemně rozumí. Na škole se mi nejvíc líbí vyspělé technologie, možnost, vlastně jistota práce a i učitelský sbor. Je tady individuální přístup učitelů. Škola nabízí i bohaté sportovní vyžití. To je studentům k dispozici nejen v době výuky. Naše sportovní areály jsou velice vyspělé, máme možnost i posilovny, které máme po hodinách školy dobrovolně. A také máme venku renované hřiště, kde je dostupnost hrát sporty, jako je basketbal, fotbal, stolní tenis. Jílová je zkrátka školou, se kterou se studenti o svoji budoucnost bát rozhodně nemusí. Své o tom vědí i samotní studenti. Určitě bych doporučil tento obor, byla to pro mě sice až druhá volba, ale jsem spokojen za to, co dělám. Určitě to má budoucnost. Podlážu je dost málo právě, no, takže se to hodí každá nová síla. Je tady zřejmé, že studenty škola baví. Střední škola Polytechnická na Jílové je správnou volbou pro všechny ty, co hledají praktickou výuku, která je připraví na život.